takže vás opět zdravíme z tady z místního City Lefantu. Jsme na Svinově, když jste chtěli vědět. Dneska už startujeme zase ze Svinova. Včera jsme vlastně taky startovali ze Svinova. Kam jedeme, se dozvíte, až tam budeme. Ale dneska to bude zajímavé, velice zajímavé. Bude to zase taková dlouhá noc. Sice ještě den, ale je to takový, je to opět noční trip s pořadovým číslem 5. No, dalo by se to říct. Už je podvečer, už máme 7 hodin skoro. Ale až budeme na místě, už se trošku setmí a hlavní děj dnešního videa se bude opět odehrávat v noci. Lidi, ta dnešní night trip si Martin vzal svačinku, nebo spíše večeři. Jak já? No, nám jsem vzal večeři. Tak dobře, tak Martin nám vzal večeři, ale Martin nám zapomněl vzít k té večeři nůž. A nemáme si tady jak uřezat tuto štaglu stříbrného salámu. Takže Martine, co s touto prekérní situací? To si počkáme. Tam se ženeme někde noži. Dobře. Bude to souboj na noži. A my pokračujeme dál. Tak, kde se nacházíme? Nacházíme se na hranicích Česka a Polska. Možná si pamatujete toto místo z předešlých videí. Teď už jsem v Polsku, teď v Česku. Jdeme znovu a opět dneska jsem vzal oba dva kluky. My jsme tak přemýšleli, kam pojedeme, protože jsme se nudili, tak jsme to vzali znovu do polského Těšína. Ale přitom měli jsme nejprve do Zlína, do Prahy, do Katovic. Co tam bylo ještě předtím? Čatca. Do Čatci. Nakonec je z toho Těšín, polský Těšín. Za chvilku budeme v Polsku a dnešní děj se bude odehrávat, dá se říct, jenom v Polsku, že? Jenom v Polsku se bude odehrávat. Potom cesta zpátky, až klasicky už pojedeme českýma vlakama, takže to už bude zase v Česku. Takže se těšte na krásné pokračování dnešního videa. Lidi, my jsme sotva čtvrt hodiny v Polsku a Martin už tady něco... Martine, můžeš nám to říct znovu? Můžu. Uvaga, uvaga. Prosíme děnčonky, aby nešťali do vody. Vodu piju malé děnčonky. Děnkujem, děnkujem. Tak já pokračuju dál tady s jedním mistrem Polákem a kameramanem Čechem. Nacházíme se v Češíně na náměstí. Divíte se, proč se takto hýbe kamera? Já vám to hnedka ukážu. Jelikož se tady všetci houpeme na bílé houpačce uprostřed polského náměstí, nebo polského, jak se jmenuje to městečko? No Češín se to jmenuje. Polský Češín. A přišli tady čeští vagabundi a normálně obsadili lavičku. Takže cíl splněn. Cíl splněn a druhá zastavka za námi. A už se nám stmívá, takže už začíná oficiální night trip. Číslo 5. Tak, nacházíme se snad u největší dominanty polského Těšína, což je tady kostel. Adame, kolik máme hodin? Přesně 9 hodin. Na tomto místě, tady vlastně v tomto městečku, už chodíme, cupitáme, ťapkáme okolo hodinky, hodinky a půl. Kostelu tady je hodně teda, protože zvoní to teďka ze všech stran. Takže my se půjdeme projít ještě dál a my půjdeme pomaličku dál. Tak lidi, zrovna hledáme češínské nádraží vlakové, protože nás oba zajímá, jak vypadá vlastně takové nádraží, polské nádraží. No a přitom to je vlastně druhé nádraží, dalo by se říct v jednom městě. Akorát to bude polské nádraží, takže zajímalo by mě to. Ještě jsem tam nebyl a chtěl bych se tam podívat. Máme strašně moc času, tak uvidíme, jestli ho teda najdem. Snad jo, tak držte palce. Našli jsme přesně to, co jsme hledali. Češínské nádraží vlakové, kde nám zrovna stojí krásný vagónek.
zrovna asi štartuje. A my se jdeme porozhlednout tady po tomhle krásném nádraží, které sice nemá přístupnou tady tuhletu budovu, jak tak vypadá. Přijde mi už trošku takové opuštěné, ale my, badatelé, to zkusíme. Přesně tak. Tak lidi, nacházíme se u zámecké věže na zámeckém parku. Vypadá to velice pěkně. Tak a my se budeme pokoušet dostat i nahoru, takže uvidíme, jestli se tam dostane. Nevíme, jestli je zavřeno, otevřeno, potom už budou ještě, vám ukážeme, tam vzadu je altánek, je to tu fakt krásné. Jsem rád, že jsme se tady dneska dostali, takže... Čekejte další záběry z tohoto místa. Tak lidi, máme tady umělé osvětlení, svítím si sice do očí, nevadí, ale místo altánku jsme zjistili, že to je studna, ve které svítí takové světýlko, ale když tam zasvítíme baterkou, tak tam není. Tak to je prostě jenom nějaká, nevím, jestli to je věc nebo díra, ale prostě... Ale to... jako fakt tam něco svítí, kdyby to šlo ukázat, tak vám to ukážem, ale nepůjde to. To nepůjde vidět, ale to je fakt malinké. Ale je to samotná záhada pro nás, no, prostě tam něco svítí, asi tak, ale když tam zasvítíme, tak tam jsou samé flašky skleněné. Fakt nevíme, co by tam mohlo svítit, ale nějaká světluška. Asi jo, takže my jdeme dál a uvidíme, na co zase narazíme. Tak, trošku se nám tady rozpršelo, sešli jsme vlastně z té věže. A jenom to dořek a dešť ustal. Už Adame neprší, takže pravda, ale za mnou můžete vidět, jak se leskne krásně ta silnice. Kostkovaná dlažba. Takže je mokro, mám mokrou hlavičku, mokrou bundičku, ale to nevadí, já jsem zvyklý z Lise hory. Tam jsem byli mokrý jak... No to jo. A budeme pokračovat ještě dál, máme ještě dost času, máme teprve něco chvilku po 11. hodině, takže jdeme se ještě podívat tady po polském Těšíně, potom si zajdeme ještě podívat do českého Těšína na náměstí a pak razíme domů. No tak dále, a tak dále, a tak dále. A jenom jsem tu dořekl, už se chčí. Tak lidi, nacházíme se na našem posledním dnešním cíli nočního tripu. Což je tady tenhle ten pierwszy siaže, nevím, prostě nějaký první člověk, vypadá to jako rytíře, takže první rytíř. Já si zakrývám takhle jakože oči, protože když to tam tak mě tady osvěcuje úplně reflektor. Ale jaký reflektor, to je slunko. No tak ty jsi schovaný, tobě se to mluví, že jo? Já no, jsem se postavil tak, až já to... jsem nad tím přemýšlel a řekl jsem si, když slunko tady svítí, tak proč se nezakryt tady krásně, mi to zakrývá vlastně strom. A jsem v pohodě. Martin se spálí, nebude dlouho na sluníčku. Tak a pokračujeme pomaličku dál. Tam rovno. Nádraží, už Český Těšín. Rovno, dějte se. Tam pokračujeme dolů, tam po cestě, důle. Tam je vlastně, teďko můžete tady vidět ten reflektor, ho trošku zakryvá, to neudělá to, ale tam je rovně cesta a je tam most, směr Česká republika, ale jo, udělám vám to, tady tenhle ten reflektor mě oslňoval, tak my razíme dál. Lidi, jsme na Svínově, Adam už spí. Ne, já jsem spínkal, tím se svou nevěděl po dnešním tripu. Dneska to bylo opravdu velice vyčerpávající, jelikož jsme od 7 hodin vlastně procházeli Polsku. Co, Martina? No a Adama to tak zmohlo, že málem odjel a i tím Euronightem až směr Praha. Takže zhrnuto, podtrženo. Výlet, neboli náš night trip na numero 5, se povedl. Sledujte nás dál, sdílejte video, lajkujte video a odebírejte kanál a těšte se
už jenom na 6 dní do rekordu. Jelikož dneska už je neděle. Takže 6 dní do rekordu a my se loučíme. Čau.